Dámy a pánové, uvítejte do červeného rohu Marka Slosara! Marek Slosar postuje tři měsíce, jednáte o nejhumánějšího boxera, který jsem se v životě setkal. Marek Slosar, bude borec, který nastoupí do modrého rohu. Jeho váha je 86 kg. Boxuje taktéž přibližně 3 měsíce. Není vynikajícím fotbalistou. Mezi jeho koníčky patří golf, Gambrinus, Pilsen Rundvel, velkopopovický kozel, Radegas a Staropramen. 86 kg na podí Mirek dvou velkých přátel. Go! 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 Thank you.
Stává Borec z Modrého